Krajina. Hostem ve studiu je multimediální umělec Jakub Nepraš. Vítám tě. Zdravím. Dobré odpoledne, Jakube. Když se hudebníků ptáme, jaký třeba hrají žánr nebo kam by se zařadili, tak to moc nemají rádi. Takové to zaškatulkování, že hraju reggae nebo rock a tak. Jak to je tedy mezi výtvarnými umělci? Já bych radši nechala na tobě, aby si se tady představil, i když ty nemáš rád slovo umělec, aby si se jako umělec představil a i vlastně svoji výstavu v této galerii. Takže, jelikož jsem si prošel nějakou vlastně částečně sochou nebo oborem nějaký monumentální skulptury na AVU, Akademii výtvarných umění, pak jsem nějak přirozeně přišel na nová média, na práci s videem a ve výsledku se vlastně zase zpátky vracím k té soše v kombinaci s tím videem stále, tak bych se třeba nazval videosochař nebo něco takového. To bychom mohli zavést, že bychom zavést škatulka. Videosochař, ano. A vidíme, jak se to promění. Takže tady videosochař Jakub Nepraš. A instalace Krajina. Instalace Krajina, což je teď vlastně aktuálně výstava, kterou mám v Hankastner, což je sympatický prostor s sympatickýma lidma. Je to zhruba 4metrová instalace, kde je materiál jako dřevo, který vlastně představuje určitý věže, stožáry, evokuje nějaký most, po kterém se dá jako přejít, ale trošku jiným způsobem než klasicky po té zvlněné rovině té krajiny. Může to představovat nějaké jakoby komunity propojený, který nabízí jakoby další alternativu, možnost, jakým způsobem se vymezit nad tím vlastně klasickým fungováním toho světa. To znamená, se mluví o nějaký proměně světa, je to aktuální, jakož to i mnohokrát bylo v minulosti. Je to jedna z věcí, jako vlastně nějaká moje interpretace toho, jak vidím současný stav a videa konkrétně, který jsou promítaný na té krajině je běžný záznam reality, který je vlastně jako nějakým způsobem měl potřebu rozšifrovat, rozkódovat. Vlastně podobným způsobem, jako třeba v přírodě se šíří informace, jak v elektřině nebo ve vlně tsunami. To znamená, že nějaký částice zůstávají na stejném místě a posílají si informace nebo impulzy o změně toho stavu. Tam vzniká jakoby nějaký náhled vlastně z těch pro mě to jsou jakoby takový stromový, architektonický nebo treehousey, jelikož jsem i v minulosti něco takového dělal a vlastně stále dělám, tak se mi tam propojou tyhle ty záležitosti. Ty říkáš treehousey, což v podstatě ty sám máš, nemůžu říct, že na chalupě, ne, to je chata, chalupa, nevím, ale v podstatě takové stavení mezi stromy. Jasně. Z toho to vlastně trošku vzniká. Já jsem měl potřebu se vrátit i k tomu materiálu a k původní ideje toho, kdy vlastně člověk jako malý dítě jsme s kámošema stavili tyhle věci a vznikalo tam určitý soukromí a určitá jako svoboda, která symbolicky se přenáší do téhle věci. Aktuálně vedle galerie Hankastner máš ještě další instalaci, takovou dlouhodobější, bude tam až do roku 2013, tuším, že a sice na Nové scéně Národního divadla, tak tam jde o co? Jasně. Tak to je trošku menší věc, takový dvouvrstvý relief s kamerama, který se vlastně díky průhlednému materiálu plexisklu nějak levitují v prostoru, představuje nějakou jednoduchou geometrickou síť, vlastně, která má mezi sebou rozestupy. Jsou to kameny, který mezi sebou posílají určitý jednoduchý nakoleně natočený videa, který představují určitý hodnoty symbolicky. To znamená, z jednoho kamene jdou, dejme tomu, střepy, z druhého se proměňují nějaké jako mince, nebo jsou tam nějaký semena a tak dále. Každý kámen vlastně je trošku z jiného místa nalezený, má jiný tvar logicky a představuje určitý osobnosti nebo lidi, určitá ega, který vlastně podobně jako každý z nás, a myslím si, že i já tady určitě cítím jako nějaký filtr, který filtruje určitý input, realitu a přetváří ven, posílá určitý output právě krz ten filtr sebe samého. Takže tam vlastně funguje takovýhle princip, který je takovým jednoduchým způsobem přenesený do té sochy.
ta Nová scéna je hodně frekventované místo. Ty mluvíš o tom, jak vlastně je to output, input, tak reagují lidi tak, jak si očekával? Nemyslím si, že to je... Já přesně nevím, co jim probíhá v hlavě, ale určitě si myslím, že je tam cítit tenhle princip, doufejme. Ostatně každý se může přesvědčit sám, jak na Nové scéně, anebo v Holešovické galerii. Jakube, my děkujeme, že jsi přišel do studia a poprosíme všechny naše kolegy novináře, aby od této doby o Jakubovi Neprašovi psali jako o videosochařovi. Jakube, díky. Děkujeme. Děkuju taky. Nebojím se říct, že dnes už kultovní režisér Miloš Forman slaví 80. A my mu samozřejmě také gratulujeme. A my jsme se s kamerou vydali mezi mladé české filmové